Tak přátelé, opět vás zdravím po nějaké době a zdravím všechny příznivce elektrokol, elektromobility, ale hlavně zdravého životního stylu. Opět jsme v prodejně pražské energetiky, za náma zhruba asi 250 metrů je Václavské náměstí a já bych vám chtěl dneska představit tuhle mašinu. Sídlo pražské energetiky na Jungmannově ulici vám nabízí kola, které si můžete půjčit, anebo si je můžete samozřejmě koupit, anebo ještě předtím, než si je koupíte, tak si je můžete vyzkoušet, abyste věděli, do čeho potom jdete. A mají teďka tady super jarní velké slevy. A teď rychle na tohodle šíleného miláčka. Přátelé, tohle je Fatbike Made in Deutschland a tohle kolo, mega kolo, má podle mě největší ráfek na světě. Nejširší, nejtlustější a nejvíc vydrží a je určené k jízdě na sněhu. No, tak tady v Praze bohužel sníh nemáme, tak vás vememe na takovou malou projížďku, aspoň kousíček za Prahou. A pokud to máte daleko do centra Prahy, samozřejmě můžete v klidu svého domova pěkně na počítači si to své kolo pěkně vybrat, půjčit, objednat, pak tady přijedete, všechno bude připravené, nachystané a pak už jenom můžete vyrazit, jako třeba dneska my. Tohle kolo je fakt masakr, to je zabiják! To je balada, přátelé, to je balada. Do toho jenom ťukneš a okamžitě akcelerace, super. To je převod, oh my god. Tak samozřejmě dal jsem si turbíčko, že jo? Musím říct, že do kopce to maká jako fakt skvěle. Woo! Tak, já jsem tady. Absolutní pohoda na tomto kole, přátelé, absolutní pohoda. Jenom špičkama jemně tlačíte a ono to prostě jede za vás. To je bomba a přitom se jako hýbete, paráda. Nacházíme se Dívčí hrady, za náma je dole Smíchov a já mám za sebou 10 kilometrů. 10 kilometrů z centra, trvalo mi to nějakého čistého času 15-20 minut. Normálně, na normálním kole bych to podle mě jel tak 2 dny. A tady se nachází výběh pražské zoologické zahrady, kůň Převalský, je to oplocené, nádherné místo. Wow! Já jsem tady poprvé v životě a tohle super elektrokolo, to je báseň, přátelé, to je báseň. Do toho opravdu jenom špičkama šlápnete a ten motor, elektromotor Yamaha, okamžitě začíná pracovat. Nádhera, fakt pecka. Pojďme si ještě něco říct o tomhletom super elektrokole Made in Deutschland, Němci, kteří to fakt jako vytunili. Alpy, Spindl. Beskydy, pokud teda napadne sníh. 80 čísel sněhu, tohle kolo to prostě vyjede a sjede. Pecka. Baterka vyndavatelná, to znamená, můžeš nabíjet buď to tady v kole, anebo si tu baterku krásně vyndáš. Myslím, že váží jenom 2,5 kg. Můžete si dokoupit ještě jednu. Tu dáte do baťohu a máte prostě takovou jako rezervu, kdyby náhodou jste chtěli za ten jeden den ujet více kilometrů. V létě nájezd zhruba 110 kilometrů, v zimě samozřejmě díky teplotě to klesá až na 60-70 kilometrů. Je tady turbíčko, když samozřejmě byste nejeli úplně na turbo, tak ten dojezd se vám zase prostě zdvojnásobí, takže na tomhle kole třeba na trojku byste mohli najet v létě až 160 km a v zimě 100 km na třetí rychlost. No a současná situace ve světě, pokud jste viděli ceny nafty, benzínu a LPG, tak je to něco šíleného, takže buď to se vrátíme k tomu, že budeme opět hodně chodit pěšky, nebo budeme běhat, anebo budeme jezdit na kole, ať už normální, anebo na elektrokole. A nejčastější takový je dotaz, co když mi dojde baterka? No tak když dojde baterka, tak šlapete.
Tenhle ten fat bike je celo odpružený, to znamená přední vidlice je nastavitelná, jaký chcete tvrdě, a mi se ještě líbí, že zadní náprava prostě má, myslím, že to jsou 4 módy. Prostě pokud máte rádi tvrdší jízdu, tak si to tady všechno prostě nastavíte, našroubujete, seřídíte podle toho, jak to potřebujete. Tolik dnešní elektrovýlet Dívčí hrady, kůň Převalský, tady je kousek nad Smíchovským nádražím v Praze. A já bych chtěl poděkovat za zapůjčení pražské energetice za tenhle ten úžasný fatbike s tímhletím mega turbo motorem. No a připomínám, že i tohle elektrokolo si můžete vy půjčit, můžete si ho vyzkoušet, můžete si ho půjčit na hory, pokud ještě teďka někde stihnete sníh, tak si ho můžete vyzkoušet právě na sněhu. Můžete si ho půjčit na celý víkend nebo i uprostřed týdne. Dávám vám tady adresu, takže stačí kliknout, podívat se, anebo si přímo u nich v Jungmannce i to elektrokolo potom koupit.